Nazdar, že je Patragon, vítám vás u druhého dílu z Attily za Chorvatské království. Já vás opět vítám u dalšího pokračování a my jsme v minulém díle už měli pár věcí, které jsme museli zvládnout a nějak se z toho vyhrabat. Pokud byste slyšeli, že mám chlapácký hlas, tak kdyby to nikoho zajímalo, jak jsem stával. Proto to bude trošku tvrdší ze začátku, ale začátek za Chorvatské království není úplně jednoduchý. Nejen, že jste ve válce hned proti Avarům, neboli Avaři, a taky se vám to brutálně bouří. Takže my jsme měli vlastně rebeli tady u města Ptuj, a pak jsme měli vlastně rebelskou armádu u města Kaposvár, kde jsme i to město bohužel ztratili, naverbovali hodně žoldáků, takže to bohužel nestačilo, ale my jsme sebrali Segedín, Cibakázu a měli jsme i bitvu kousíček od Blatnohradu. Takže rozhodně, pokud jste neviděli první díl, tak se podívejte, a pokud jste ho viděli, tak doufám, že se vám líbil. My budeme muset v dnešním díle vyřešit především jídlo a taky sebrat ten Kaposvár, Blatnohrad, Savary a Nitru, ale neříkám, že to jsou úplně plány na dnešek, ale pokusíme se alespoň takový menší náčrt. My hlavně musíme vyřešit to jídlo, protože nám budou umírat ty jednotky a bez toho to nijak nezvládneme. Udělali jsme si dalšího kněze, ten první byl z nějakých důvodů zabit, což byl agent jako tento. Vypadá jako viking, ale věřím, že to viking nebyl. Vikingy máme rádi. Tak. Je ještě něco, co chceme tady řešit z začátku? Já myslím, že úplně ne. Bavorský vévodství s náma nic nechce mít společného. Teoreticky bychom s nima mohli dát i tu dohodu, ale my stejně na ně potom časem budeme útočit. Benátky nás mají rádi, což je super. A tady ty se mydlej mezi sebou, takže se nám úplně nevyplatí do toho nějakým způsobem míchat, takže bohužel. Tak, my si dáme asi konec tahu. Tebe potom budeme chtít asi propustit, protože mi dáváš, nebo bereš mi prachy. Ale když se podíváte, tak ty žoldáci nám neberou prakticky žádný prachy, jo. Vždycky jsme byli zvyklí, že když jsme si najeli žoldáka, tak nám sebral minimálně 200-300. Tady ty nám berou jenom 89, což se dá nějakým způsobem přežít. My můžeme dát dalšího guvernéra, což by taky nebylo špatný, ale já teď potřebuji stavět, takže teď bohužel musíme počkat. Ty finance teď momentálně budou jako zoufalý, jo, ty budeme muset postupně nějak řešit. Přirozený ztráty, ale už jsme sídlem na nule. Nedostatek potravin byl vyřešen, no, úplně ne na delší dobu, ale nějakým způsobem se to řeší. Tady už jsme konečně v pohodě. Jenže co my to teď budeme chtít řešit? My bychom potřebovali sem dát asi strážnici. Ono nám to zvedne trošku pořádek, ale se nám to sebere žrádlo. Takže ono to je jako docela na hraně. Tady stavět nic bohužel nemůžeme. Ale tady by se mi líbilo udělat tu kapli za tisícovku. Tohle přemýšlím, že zatím necháme, ale my to budeme muset sakra předělat, jinak si fakt jako neškrtneme. Ty seš ve městě, ty tady zůstaneš, budeš tady bránit, případně kdyby náhodou na nás šli zautočit tady Avaři. Ale s touhle armádou bychom potřebovali sakra jít dopředu. Máme tady konečně příslušníky slovanského kmene. Teoreticky bychom je mohli udělat, ale budou nám brát velký prachy, takže my si dáme jenom tady kopí. A pokusíme se zautočit na ten Kaposvár, protože tam budeme mít další jídlo a to my potřebujeme řešit. A taky je možný, že nám Avaři zautočí z vrchu a bohužel zase přijdeme o ty dvě města, které tam máme. Ale doufám, že se tak nestane. Vévodství Spoleto, no vidíš. Tak, máme 13 tisícovka, zdrávko byl povýšený. Tak to rád slyším, takže co tím můžeme dát, veřejný pořádek, proč ne,
a pozbudí obyvatel jsou plus 3 k veřejnému pořádku. To je bomba. A jsme hned krásně plus 9. Takže Chorvatsko jsme zachránili a už by mělo jenom skvétat. Tady ti dáme růst a produkci potravin. Trošku to zase změníme. Ale tohle to se mi vůbec nedoplňuje. Tohle se mi vůbec nedoplňuje. Jak to vymyslím? Jak to vymyslím? Tady se nám dělá teda ta kaple. Tohle bychom mohli dát rovnou předělat. A na tohleto prachy budeme mít v příštím kole. A tam dáme nejspíš ten dvůr. Tam dáme ten dvůr, protože nám to zvedne veřejný pořádek, říši, růst. A budeme mít slušnou posádku a odemyká verbování. Z Panonie uděláme vojenskou provincii, z tady tý uděláme časem malý město, protože budeme tady nejvíc obchodovat. Takže tohle to bude obchodní provincie, tohle to bude vojenská provincie, sice je to takhle úplně na straně, ale to nějak přežijeme. A co se týká Moravy, tak to bude něco na tom podobného. To bude taky spíš taková ta obchodní provincie, ale zatím to necháme bejt. Tak, vztahy se nám zlepšujou. Vy jste ve válce, no, s váma jako bych chtěl něco řešit, ale... Co ty? Vztahy se nám zlepšujou. Co kdybych ti tam dal platbu nabídnout, dal bych ti tam 3 klíčka. Nechceš. OK. A nebo dohodu bychom tam mohli dát... Zkoušeli jsme to nabízet vůbec. My už máme, co? Jo. My už máme, OK. No nic no, takže my budeme muset jít zase dál. Teď ty kola zase budou utíkat, zase jsou nějaký kola, kde prakticky nic neuděláme, ale... Co já můžu vymýšlet? Kněze máme, jinýho dělat nemůžu. U Segedínu se snažím to dát nějak dokupy, snažím se zase ty města nějak, nebo ty budovy nějak postavit. A potřebuji vylečit armádu a bez toho se prostě nehnu. Politický zisk. A nic neudělat. Rovnováha sil 66%. Tak, máme vývoj. Což je doplňování, plus 3%. Takže ještě tak kolo si počkáme. Míra únavy by nebylo špatný. Posádkový tábor, říše imperiálních bodů, kapacita verbování by bylo fajn. Bohatství z kulturních budov, to není úplně něco, co bych potřeboval, ale docela by se nám hodil ten vodní pohon do budoucna. To by budu chtít dát asi. Důvtip. Uvidíme časem, co ti tam plácnem, ale já potřebuji ještě tohle udělat. Takže tam šoupneme ten dvůr. A jsme bez peněz. Ale zase tady budeme mít posádku, už by se nám tam nemělo nic jako špatného dělat. Spíš mě štve tohleto. Když půjdu sem, uvidím tam, co se tam děje, nebo neuvidím. Hele, ona tam ale úplně není tak jako brutálně veliká armáda. Takže já přemýšlím, že tam rovnou vlítnem. Oni by na mě zaútočit neměli, zbouří se mi to tak jako tak, nebo tak i tak. Takže tady bychom mohli na ně zaútočit a příštím kole si sebereme kaposvár a tím bychom měli získat celou provincii. Zkusíme tam potom plácnout toho guvernéra. Horší je, že tady zrovna ty guvernéři vám nedávají prakticky nic. Není to jako jinde. A sakra. To je docela problém, Avaři se dali zase trošku dokupy. Hrozí spoura, no, to já vím. Když se podívat tady, co tam je. Uvidíš to, nebo neuvidíš, neuvidíš. Tohle je docela problém, protože já nemůžu najímat ani žoldáky. Já se obávám, že když tam vlítnu, jo, rebelové jsou tady, ale to bychom měli případně ubránit, kdyby náhodou. Zkusím zaútočit.
Zkusíme automat. A velký ztráty, velký ztráty. Okupujeme. Takže tohleto jsme si tak nějak sebrali. Ale co my vymyslíme s těma žoldákama? Hele, ty pojď. Ty pojď někam sem. A uvidíme, co tyhle ty moulata tady přichystají. My tady máme jeden onager. Teoreticky to není úplně nejhorší, takže ten onager by se nám mohl sakra hodit. Tady jsme plus 5. Tady to se nám dodělává, stavět stejně nic nemůžu. Tady se rozhodne o našem osudu. Je to 18ková armáda, což jako nebude žádná prdel. Ty jednotky sice máme polomrtvý, ale i tak by měli tuhletu armádu v obraně porazit. Zatím si stojím. Guvernéra nechci teď. I když jsem si ho tam mohl dát, kůrník. Hele, avaři mi tady teď nikoho sejmou. To nevím, co sdělal. A další armáda. No to je blbé. Zkusíme. Ale já si myslím, že tam toho stejně moc nevyřeším. I když to ubráním, tak mě tam dobijou avaři. Důležitý je nestratit hlavní město, ten Segedín. To ostatní, to už je docela v klidu. Pokud jim teď porazíme tu hlavní armádu, tak už se to dá řešit, ale horší je, že jako jsme trošku v rejži, no. Úplně nevím, kam oni tady půjdou. Takže já potřebuji to zjistit. Tebe zkusím dát sem. A zkusíme to zrychlit. Zkusit sem. A vy zkuste jít sem. Kdyby jsme to ubránili, tak by byla parádička. Ale myslím si, že úplně jako dobře to nevyjde. Hlavně tam ani nedostřelej. Bylo by fajn, kdybyste sejmuli tady ty blbce. Toho generála si zabijeme sami, to je v pohodě. Jo, ale generál dostává, hele, zrychlíme to, ať tady zbytečně ztrácíme čas. Kopí je připravený, krásně jsme si je vlastně díky té barikádě nasměrovali na to správné místo. Tak, běž se přesunout, šéfe. Já, generál je mrtev, to je přesně ono. Teď jim to tady začne krásně problikávat. Můžete běžet, hoši. Chápu, že jste úplně zmučený jako tou bránou. Dá bránou, válkou. Bránou možná taky, jo. Museli jste procházet přes tajný místa. A bych potřeboval tamhle ty blby sejmout. Kolik udělali? Zatím 4, jo. Tak to vypadalo o dost horší. Kolik máte killů? 47, to je moc pěkný. A jejich kopí za chvíli zdrhne taky, plus ještě máme tady věžku, která je tam krásně drtí. Takže přeci jen my to město ubráníme. No pojď, vlítni do mě. Tak já tě zkusím pronásledovat, protože mi to tady krásně zabíjíš, což se mi vůbec nelíbí. No pojď. Pojď za mnou, pojď. Výborně, běž na onager. Běž to sejmout. Super. Tak, zrychlíme, zničíme onager. Vítězství je naše. A pak to budeme muset vyřešit, jenže my nemáme ty prachy, no to je problém. To je ten problém. On nestřílí. Nestřílí, což je dobře teda. Vystačila jedna dobrá palba, ohnivá, výbušná, cokoliv a můžeme si to jít hodit. Ale tohleto jsme vyhráli, což je přesně to, co jsme potřebovali. Těsný vítězství.
117 ztrát, oni měli 230. Ale tohle to je problém. Tam budeme muset... Přítel byl zabit, dobře. My budeme muset... Těma, tohle je taky blbý, jako. Tam se to bouří jako prase. To město stejně ztratíme. A tady 18-ková armáda, vy se doplňujete. Já přemýšlím, že s váma bychom teoreticky mohli jít pryč. Protože tohleto bychom měli vyhrát stejně. Střelce máme, to bychom měli ustřílet. Stejně budeme bránit a oni toho úplně jako za stolik moc nemají. Takže já se přesunu. Ať to nějak přežijeme. Dám ti tady nějaký ještě kopí asi, nebo nějaký šermíře, můžeme ti dát šermíře, kopí a střelce, to nemůžu. Takže to nějak přetrpíme, teď ty začátky budou fakt brutálně těžký, ale to je zase dobře, to je zase moc dobře. Cibakázu teda ztratíme, což bude problém na jídlo. Ale důležitý je uchránit Segedín, tady porazit ty rebely. Tohle toho se nám snad doplní a mohli bychom na ně zaútočit. Yes, výborně. Tak tohle to asi jako význam úplně nemá. Takovýhle bitvy jsme zkoušeli několikrát a tím, že máme skoro zabitý a oni mají takový počet, tak bohužel. A tady je budeme muset nějak vymlaskat. A když je vymlaskáme, tak Blatnohrad je náš. Takže to budeme muset nějak zvládnout. Čerpání způsobeno válkou zvýšilo se, no. Tak jako dalo se to asi čekat, no. Oh, jak my to tady teď vyřešíme? To jsme ztratili. Tady ta armáda bude problém. Za jak dlouho my tam budeme? Dvě kola, než nám dojdou zásoby. Oni mají zase opět hromadu... Já si počkám, ať zaútočí oni. Já, i když ne. Ne. Zkus zaútočit sem. Tohle ale bychom mohli vysekat. Pěchotu máme. Oni mají sice jízdu, onagery, ale to bychom měli vysekat. Jdeme si to dát. Možná dělám chybu, ale uvidíme. Pokud jim zruším onagery, což se nám ve většině případech vždycky povedlo, s nich asi jako nechci. Sucho chceme. Tak, potřebujeme počkat rozhodně na posily. Rozhodně počkat na posily. Jízdu si beru. Tak, pojď sem. Počkej, vy pojďte tamhle teda. Vejte na druhou stranu. Tak, trošku zrychlíme. Tím pádem bereme kopí. Běžte dopředu. Beru pěchotu. Šoupnu krásně takhle do zádu. Bereme střelce. Tak. A vůbec se toho nebojte. My se k ním musíme přiblížit, aby oni se posunuli, jo? Takže bohužel ty ztráty budeme mít asi jako luxusní, ale to se nedá nic dělat. Takže kupředu. Ty pojeď.
Na tebe si budu muset dát pozor, abych tě nestratil. Horší je, že oni se fakt jako neposouvají. To je docela hodně blbý. Takže opět se posouváme my. Tohle je blbý. Tohle je tak blbý. Oni jsou samozřejmě strašně přesný. Do nich. Tak, tohle byste měli zvládnout. Vy pojďte sem na tu stranu. Bereme tu jízdu? Bereme. Ty pojď sem dozadu. Zatím se držíme tak nějak jako jo, ale celé brečím. Měli dostat. Předu. Ty pojeď. Ty to běž zrušit. Ty pojeď sem okamžitě. Vy pokračujte ve střelbě. A vy běžte kupředu. Tohle to sejmej. A zabijeme generála, vy je běžte povraždit. Střílej. A vy běžte zabíjet, vy běžte fajtit. Ty už laskavě sem poběž. Tak úplně parádně, koukám, že by tomu jako moc toho neděláte. Tak fajti. Jo, úplně na pohodu, čeho jsem se bál. Super. Tak, zapte generála. Vy pojďte sem. Vy okamžitě běžte dopředu. Hele, generál nepřátelský mrtev, to je přesně ono. Skvělé, zapte to, výborně. Tak a neboj se toho, běž dopředu. Bitva se vyvíjí náš prospěch, to je přesně to, co jsme potřebovali. Můžeš jet, nebo jsi vyřízený, a ty jsi hodně vyřízený teda. Jsem vás tak úplně vyřídil. Kolik je tady? 3, 4, 9, 8. Jeď tamhle dozadu. Jeď. Tak, ty střílej na tu jízdu. Ty běž fajtit, ty poběž. Střílej. Střílej, upředu, hotovo, můžeme to zrychlit, proč se tady vůbec zdržuju, paráda, děkuju moc. Rozhodný vítězství, 928 ztrát, bylo jim 352. My potřebujeme pozvolna je zabít. Bereme doplnění. Dojdu tam. Yes. Tak jedni rebelové jsou fuč. Ale i tak budeme umírat. Tady maximálně zautočíš, uvidíme, jak to zvládneme. Tohle to je docela problém, kolik teda, 2 kola, jo. Já bych byl rád, kdyby na mě zautočil teda.
Co si budem? Kaposvár nemá smysl teď nějak opravovat. Jdeme dál. Ale zatím na mě nezautočil s tamtou armádou, což je dobře. My budeme muset vybudovat nějaké jednotky a jít to tam sebrat. S jednou armádou se mi nikdy snad nevyplatilo prostě chodit. A i tak jsem to tak dělal několikrát. Tak, super. A potřebuju od tebe... Tohle je docela drahota. Ale ta jízda se nám bude sakra hodit. 89. Dobře, to uděláme takto. Tak. A co mi tady s váma, hoši? Co mi tady s váma? Docela se bojím, že mě ta jejich jízda udolá. My si počkáme ještě jedno kolo. A pak to začneme nějakým způsobem řešit. Ale jako těžký to máme teď brutálně. On nezautočí, no, on je chytrej. Tak zautočím já, no. Baborské vévodství proti Čechům, zajímavý. Takže my začneme teď umírat. Já i když bych běžel, tak to nestihnu. Bojový zápal, soudržnost, bereme. Nám prostě nic jiného nezbývá, no. Těch střelců, no, uvidíme, jdeme fajtit. Hele, máme onager. Máme střelce. Dáme zahájit. Střelce dáme do přední linie. Střelce dáme do přední linie. Tebe bych potřeboval dát sem. Tak. A tak. Máme hromadu kopí. Asi myslím, že nám pomůže hodně ten počet. Vy buďte takhle. Jízdu dáme sem. Onager sice není plnej, ale třeba... Tak, a tebe dozadu. Dáme zahájit. Počkáme si, co oni budou dělat. S vámi můžu jít sem takhle z boku. Co oni, budou útočit nebo nebudou? Mohli by. Super. Tak, střílejte. Paráda, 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 paráda. Možná bychom mohli udělat útok na levý straně. Zapte to, zapte to. Vyběžte fajtit. Vyběžte pod sem. Běžte fajtit. Tak, moment. Oh, tohleto se mi vůbec. Já si zkusím. Jenom tak zpomaleně. Úplně na hovno. Dělej. Tak, na tohle to kašleme. Běžte kupředu. Vyběžte fajtit. Tyjo, kam ty jdeš? Tak.
Tohle je docela, docela blbý. Tohle jsem trošku blbě zahrál, ale zkusíme zabít generála. Jeď. Jeď. Zapte toho generála laskavě. Blbě jsem tady to zahrál. Tohle to jsem brutálně blbě zahrál. To i přiznám. Ty uteč dozadu. A to se totálně vykašli. Vy frčte dál. Tak, ty běž fightit, ty střílej, ty pojď sem dozadu. Ty laskavě už vypadni. Tak, poprosím, sejmi to. Dozadu, dozadu. Když jsem z boku, vy to tamhle jdete trefit, běžte fightit. Střílej, ustup trošku, ale klidně je tady motivuj. Mě tady už střílej tady ty blbci. Běžte fightit. Strašně blbě zahraný, strašně blbě zahraný. Super, to rád vidím. Dobrý, zkusíme to zrychlit. Obávám se, že to možná ani nevyhraju. Že to jsem tak prokaučoval tuhle tu bitvu. No, nádhera, ale ty kráso, takový chyby. Co to je zase? Já jsem za nima vyběhával z toho důvodu, abych nějak jako zamezil tomu, aby stáli na místě a stříleli do mě, jo, ale tohle se vůbec nevyplatilo. Vůbec se nevyplatilo. Ztráty máme jako dobytek, přišli jsme prakticky o všechno. Generál nebo král teda naštěstí přežil, to je jediný štěstí. Jinak nevím, co bych dělal. Některé jednotky jsem tam nechal zbytečně teda umřít. A o jízdě ani nemluvím, protože mi to tam zachytilo kopí. Ne, tohleto bych normálně zahrál daleko líp, než jsem to zahrál teď, no ale co už, vyhráli jsme, vyhráli, což je důležitý. Pyrrhovo vítězství, 1600 jsme ztratili, oni ztratili 1400 a stále 600 jich přežilo.
Tak, my budeme muset teď verbovat, no. Třináct procent berem. Tak, teď od vás potřebuju nové jednotky. Tak, bereme ještě to, budeme mít dvacítku. Dáme to dokupy, je tady něco, co můžeme ještě zlepšit, veřejný pořádek to nepotřebuju, rychlost pohybu bylo fajn. Já bych spíš chtěl rychlost pohybu v bitvě. To by bylo super. Tři jednotky doděláme, za chvíli se nám to dá dokupy a my budeme moci pokračovat. Tady ta armáda bude jenom asi nejspíš vyčkávat prozatím. A tohle to nemůžu ani opravovat, ani nic. No, budeme to mít ještě dost těžký, ale jdeme dál. Zdrávko, tobě dáme určitě podněcovat nesouhlas a autoritu. Vypadá to dobře s tebou. A oni na mě zase zautočili, jo. Plně nevím, jako co si troufáš, ale ty máš převážně... A já to mám mrtvý prakticky. Aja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 j
kamkoliv, i to kopí. Ty střelci, to bude peklo. Ale my těch střelců, tohle bychom měli urvat, to mi neříkej. To jdeme do toho. Hlavně si nenechat zabít generála. Jako mrtvý to máme dost, jako mrtvý to máme dost. My si počkáme. Počkáme. Sucho, děkuji. Tak, jak my to vymyslíme? Hele, vyběžte sem. Kopí tentokrát, ale necháme spíš takhle jako pohromadě. Generála jízdu necháme tady. A onager necháme tady. A uvidíme, co se tam začne dít. Tak pojď. Většinou jsem vždycky dával tyhle ty, jo, bonus proti jízdě, ale... A ty běž z boku. Trošku zrychlíme. Tak, vy si připravte zápalky. Ty zkus střílet a zkus jako trošku přesnějš. Vím, že po tobě chci moc, to je úplně jasný. Super, super, kolik máš killů? 6, no tak to je nic moc. Zkuste jít sem, Začni střílet. Nic jako moc. Tohle úplně k ničemu. Tohle to byste měli zvládnout. Tak, stáhni se trošku dozadu. Ale blbý, já nebudu mít čím je zastavit. Co vy tady, už to drtíte? No, moc to nedrtíte teda. Tak střílej, laskavě, děkuju. Vy to tady běžte povraždit. Ty střílej sem. Ty běž tohleto povraždit. Tohle je blbý.
prostě... Musíme jít dopředu. Ty běž vraždit. Ty střílej. Běžte dopředu, běžte dopředu. Ty pojď dopředu. Zabít generála. Střílej, ty pojď sem. Kupředu. Výborně. Trošku se stáhni. Střídáme dozadu, zabíš i moje, ty blbe. Hele, generál je mrtev, nice. Běžte vraždit. Zdrhej, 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 zdrhej. Máme to. Já vám dám, že nevyhrajeme. Výborně. Výborně. Tak, tohle bychom měli. Poprosím dohnat nejlépe. Ať zabijeme co nejvíc. A my konečně budeme se muset dát dohromady a posunout se, protože tady zbytečně zdržujeme. Zase mi nejvíc udělali jenom ty střelci, jo. Ta jízda. Oni mají jízdu brutálně těžkou. Tak a už běž dopryč, ti říkám. Už běž dopryč, ti říkám. Takže my potřebujeme kopí, pěchotu, střelce. A klidně kopí. Nemůžeme, dobře. Tak, co jsem to chtěl udělat? Vodní pohon máme, jo. Míra únavy, bereme. S tímhletím snad už na mě jako moc jako zautočit nemůžeš, doufám. Tady máme nějaké jednotky. Tady potřebujeme tohleto fakt jako doplnit, aby jsme se mohli posunout dál. A stavět stejně nic nemůžu, protože na to nemám, dobře. Co tady máme? Vodní pohon byl povýšený, bitva u Kopasvár, Kaposvár, nepřítel byl zabit v bitvě, obklíčení. Tak poprosím, guvernér, soudržnost, důvtip, daňová sazba. Tak, konečně se stahuje, takže Blatnohrad je na dohled a jdeme si pro něj. A docela by se nám hodil další kněz, což si myslím, že my můžeme jenom jednoho z jedný, jasně. Tak, získaná vlastnost, to je dobrý. Přebytek obyvatelstva, to je dobrý. Tady jsme plus, tohle potřebujeme upravit. A tady můžeme teoreticky zautočit, ale tam nás to bude prozatím bolet. A tady bych potřeboval se posunout, ale já se tam nedostanu. I tak budeme umírat. Je něco, co můžeme propustit, co nám třeba moc bere? Ne. Takže tohle máš, kolik mi to bere? 178, ale ty se mi budeš prozatím hodit. My budeme muset ještě bohužel jedno kolo, dvě kola čekat, no. Co tam je teda? Máme šanci to urvat. Commander, ready for battle. Co nám zemře? Nic, dobrý. Okupovat. Super, děkuju. Opravíme, opravíme, takže Blatnohrad je náš. Jak jsme na tom tady? Minus 12. To je dosti blbé. Třeba bych tam přesunul tebe, čeče. Třeba bych tam přesunul tebe. Ale ty mi ho budeš chtít zabít. Pak půjdeme na tu Savary a to dáme nějak dohromady. I kdyby se nám to zbouřilo, není to tak jako nic strašného. My vlastně nemáme tu provincii, proto se nám to bouří. No jo. Hele, ale oni tam nejsou.
To je vaše chyba. To je vaše chyba. Ten Grismu, jo. Tohle by se nám hodilo. Ale já to nebudu mít prachy. Kaposvára potřebujeme opravit. Tohle to musíme opravit v příštím kole. 800. Dobrý. Tohle by šlo. To by tady šoupneme doplňování. Příjmy z nájezu, morálka při obléhání. Pro pěchotu něco ti tam dáme. Dáme konec tahu. Nejhorší je, že s těma avarama jsme ztratili jako zbytečně moc času. Až moc času. Tam narval takový zbytečný prachy. Takový zbytečný prachy. Byl zvolen nový papež. Papež Hadrián I. To je sice super, ale tohle to mě začíná pěkně pít krev, jako ti povím. Na tohle prachy prostě nemám. Na tohle to prachy sice mám, ale já zase, když vletím sem, tak zase oni mi to seberou, mi to úplně jasně. Tohle prostě je moje. Už mi nepí krev. A to nemám prostě, no, nemám. Tohle berem. Tohle si zatím zbouráme, musíme to vyřešit nějak jinak. Nemáš dost peněz, no to já vím, že já to nemám dost. No uvidíme, necháme to zatím bejt. Přemýšlím, že něco málo rozpustím. Ty běž pryč. A klidně zatím ty běž pryč. Ať máme alespoň těch 1100. Tohle potřebujeme opravit. Přemýšlím, že ten Onager dáme do pryč. 178 je přeci jen dost. A že by to byla nějaká hitparáda, se taky říct nedá. 178. Každá kačka navíc je dobrá. Takže tohleto potřebujeme ubránit a nějak to vyřešit. Ale potřeba bych tam poslal i tebe, jenže když odsaď odejdu, tak se mi to bude bouřit. A dáme si poslední kolo. Nedaří se, nedaří. A to je dobře. Tohle už dobře není. U Segedinu máme rebely. Jsem úplně nečekal teda, jsem mě zaskočil. My nemáme střelce. Zatím to není dobrý, co si budeme, ty avaři jsou teda na nás jako dost silní, ale spíš nejvíc bojuju teda s pořádkem, než kdybych bojoval, nebo kdybych měl bojovat spíš s nima, tak by to bylo fajn, ale mě drtí hodně ten pořádek, který tady byl vždycky jako hodně špatný. Takže my budeme muset s touhle armádou pokusit se o zázrak, což jako pochybuju. A udělat co největší ztráty. Z Kaposváru přesunout tu naší hlavní armádu do Segedínu. Tady porazit tuhle armádu. Ale zase tam se nám to bude bouřit a potřebujeme jít na tu Nitru, potřebujeme zničit. Prostě to radši budu bojovat s rebelama, než aby na mě posílali takovýhle brutální armády. No co se dá dělat?
Moc jsme toho jako neudělali, moc dobrých věcí jsme taky neudělali, ale zase to bude zajímavá série, zase kdyby se mi dařilo už od začátku, by to bylo asi úplně chabý. Takhle to je dobrý, sice se pronervuju trošku, budu muset zabrat něco několikrát, ale bude to dobrá série. Tak jo, pokud jste to dokoukali až sem a snad se vám to i líbilo, tak se zase uvidíme u dalšího dílu. Ahoj.